Já bych vám dneska chtěl povědět něco o Java flight recorderu, protože si myslím, že to je kousek úžasné technologie, o který řada lidí ví jenom ten termín, že tam něco takového jako Java Flight Recorder je, ale vlastně nevidí do toho, co všechno to umí a co se, na co všechno se to dá použít. Tak to bych chtěl dnešním tolkem trošku napravit. Je to v podstatě nástroj, který je zapečený dovnitř JVMka, který, má, který s velko, velmi nízkou zátěží dokáže nahrávat, co se v podstatě v tom virtuálním stroji děje. Ten, ten nástroj byl od začátku vyráběný na to, aby ho bylo možné spustit normálně v produkci společně s vaším kódem. To znamená, on uh, v si bere zhruba 1% výkonnosti na, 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 tom stroji. Když ho nastavíte, aby toho sledoval víc, tak maximálně třeba 2%, jo? což je úplně zanedbatelný vůči tomu, co, co tam provozujete na tom zbytku systému, takže opravdu se to dá bezpečně zapnout na produkci. Původně to bylo součástí JRocket J JVM, ale od verze JDK 11 se to stalo součástí vlastně klasického open JD, JDK. Takže to v podstatě najdete teď už všude, protože v současnosti máme verzi 23. A je to stále, stále rozvíjený, stále doplňovaný a víceméně plno nástrojů okolo toho vzniká. To znamená, je to cesta, kdy kudy se to bude ubírat rozhodně dopředu. Jo, tady se mi to blbě pohybuje. K čemu by se to dalo použít, nebo k čemu se to používá? Jedna věc je, že vlastně můžete, vlastně ten, v, v, ve virtuální mašině probíhají nějaké události a ten Java Flight Recorder ty události zaznamenává, ukládá někam do paměti, následně do souboru a vy vlastně ty události můžete vyčítat a na základě událostí můžete třeba aktualizovat nějaké metriky, případně můžete dělat nějakou performance analýzu, Můžete se s tím pokoušet vyřešit memory leaky, protože třeba u velkých aplikací, které mají gigabajty na heapu, je velice problematický udělat kompletní heap dump a ten potom analyzovat. Ale ten Java Flight Recorder tam má zajímavé uh, události, pomocí kterého dokážete sledovat, uh, jaký vlastně objekty byly garbage kolektovaný s určitýma vlastnostmi. Například, že byly jako velmi dlouho uh, na heapě, uh, a podobné záležitosti. Můžete si tam vytvářet vlastní události, takže třeba pomocí toho můžete postavit nějaký tracking toho, jaký funkce vaší aplikace se používají a zase to z toho třeba vyčítat. Pokud ta Java spadne, tak tím, že vlastně ten flight recorder byl zapnutý, tak vám na, na disku zůstanou soubory, který mají v sobě nějaký obrázek toho stroje předtím, než spadnul, takže se to dá používat k nějaký postmortem analýze. Další velice skvělá věc je to, že pokud máte software, který neběží na vašem cloudu, ale provozují si ho vaši, vaši zákazníci na své infrastruktuře, kam nemáte přístup, tak pomocí Java Flight Recorder jim dokážete velice snadno jako říct, jak vám uh, nahrajou data na svý vlastní aplikaci, na svý infrastruktuře a oni vám potom pošlo v podstatě záznam toho, co se dělo v JVMC, který vy můžete analyzovat, aniž byste fyzicky dostali přístup do jejich infrastruktury nebo k těm datům, což je prostě ultimátní věc. Vznikl taky něco jako JFR Unit, kdy vlastně na základě těchto událostí se píšou nějaké infrastrukturní testy a dokáže se v rámci testů ověřovat, jestli se prostě něco stalo v Javě, například jestli tam je třeba nějaké deadlocky na, na tradech a podobné záležitosti. Jo. Uh. Jeden z těch toolů, vlastně dodánovaný oráklem, jmenuje se Java Mission Control. Není teda úplně jednoduchý na, na použití, ale vlastně uvidíte tam obrovské množství dat, které v té jvnce jsou. Tohle je zrovna třeba soubor, kdy jsme ladili nějaký nekonečnou smyčku na produkci, takže proto je to takhle krásně začervenalý. Na levé vlastně vidíte, jestli je to trošku vidět, tak vlastně je tam naznačený, co všechno, co všechno z té javy dostanete. Dostanete nějaké konfigurační nastavení, jak se chovaly vlákna, do jakých souborů se zapisovalo, kolik šlo vlastně po soketu jak vypadala aktivita Gerbič kolektorů a jaký výjimky tam lítaly a plno dalších, dalších věcí, to by se v rámci tohle tolku nestihlo, nestihlo probrat. Takže já to vezmu velice z Jedna možnost, jak ten Java Flight Recorder spustit, je vlastně Uh, pomocí command line, buď to si můžete ten Java Flight Recorder spustit se so svojí aplikací a nechat ho tam běžet furt, Ono to ničemu jako nevadí, on si alokuje nějaký buffer v paměti, kde zaznamenává ty údaje a když dojde na, konc, na konec bufferu, tak zase zapisuje od začátku, takže je to v podstatě fakt lightweight, můžete to nechat opuštěný furt a když budete potřebovat, tak si jenom ty data z té paměti dumpnete do souboru. Jo? On demand. Takže opravdu tohle je, nebo řeknete, že ve chvíli, kdy Java krešne, tak vám to tam má ještě před tím krešnutím vylejít. Další možnost je, že přímo na příkazové řádce a vlastně běží vám tam nějaká aplikace, vůbec jste nepomysleli na to, že byste ten Java Flight Recorder chtěli zapnout se startem, ale ta aplikace se dostala do nějakého stavu, který je problematický a chcete si teď vlastně zjistit, co se tam děje. Tak použijete ten druhý postup, kde vlastně JPS vám ukáže Java procesy, který běžejí a hlavně k ním vlastně vylistuje jejich proces ID, a když znáte proces ID, tak použijete vlastně JCMD příkaz, kde nastartujete Java Flight Recorder. Ta jednička je vlastně ten proces ID tý Javy. A řeknete, nahrávaj mi třeba 10 sekund a výsledek mě vyblej do souboru recording JFR. Můžete kdykoliv, když probíhá nahrávání, dejme tomu, necháte si třeba to nahrávat do nekonečná nebo 24 hodin, ale teď byste chtěli zrovna teď dostat ten dump, tak na to použijete tenhle příkaz JFR dump a vlastně ten aktuální stav si odlejete, kdykoliv potřebujete na disk. No a posledním příkazem ten Java Flight Recorder můžete, můžete zastavit. Jakmile máte ten soubor, tak samozřejmě můžete používat nějaký bohatý nástroj, jako je ta Java Mission Control, anebo můžete si ten soubor i zase na příkazový řádce přečíst, protože oni to jsou binární data. Můžete si tam nechat vyprintit nějakou, jako jenom sumář, co vlastně v tom souboru je, můžete si ho nechat vylistovat, můžete si ho nechat vylistovat s nějakou filtrací v různých formátech. A vlastně ještě další věc je, že ten, ten, ta Java, ty soubory, ona se je zapisuje do několika malých čanků, které se potom dají spojovat nebo rozpojovat. Jo? vlastně třeba pokud byste nahrávali 24 hodin a byl, to, byl tam jako obrovské množství událostí, tak když to otevřete v Java Mission Control, tak on jako je takový dost zpomalený, úplně to jako nedává. Ale když zhruba víte, vlastně, kdy je nějaká ta problémová doba, kdy se vám tam něco dělo, tak vy můžete ten velký JFR soubor si nechat rozdělit na menší soubory, tam podle timestampy zjistíte, který vlastně jsou pro vás ty zajímavý, otevřete si jenom ten menší a vlastně analyzujete, analyzujete jenom tuhle tu jednu část. S, těma, s, tím se dají dělat i zázraky, když se tyhle ty soubory třeba posílat někam na S3 z různých nodů v Kubernetes a spojovat, analyzovat to tímhle tím způsobem. Tak tady vám když tak ukážu, jak vypadá, když si to nechcete spouštět z příkazový řádky, ale použijete ten Java Mission Control na to, abyste, abyste zapnuli nahrávání. Tady vlastně on vám detekuje, jaký JVM vám běží na vašem stroji. To je v podstatě náhrada toho zjištění proces ID. To, co byste si normálně psali na příkazovou řádku, tak si tady napíšete přes různé dialogy. tady si navolíte vlastně, do jaký míry detailu chcete některé ty události z JVMky. Uh, a vlastně to ono vám to vypíše zhruba, tady se ještě můžete odfiltrovat, který události tam třeba chcete nebo nechcete. No, takže jsem si zapnul JFR pro naši databázi, dělám nějaké dotazy. Když se přepnu potom zpátky do toho Java Flight Recorderu, tak, tak tady už vlastně vidím ten záznam. Můžu si teda procházet ty věci, co tam dělalo GVM, jaký metody tam byly volané. Samozřejmě je tam nějaký sampling, to znamená, vy vždycky máte jenom částečnou představu o tom, co tam děje, se děje, ale jakmile tam jsou nějaký problémové stavy, tak je třeba šance velká, že v rámci toho samplu tam zachytíte něco, co vás, co vás upoutá. Tady je ukázka vlastně event browseru, kdy vy si můžete vylistovat ty jednotlivé události, které v tom vlastně záznamu jsou. A vlastně mimo jiné tam vidíte, že mám tam i vlastní události, které mají řadu zajímavých jakoby parametrů, které mě umožňují vlastně vidět do nic toho stroje, co se tam dělo. Tak v rámci, v rámci nebo co je super užitečná věc u toho nástroje, že to můžete používat programově. Normálně to můžete ze své aplikace zavolat, spustit, tohle je vlastně analogie toho, jak byste to spustili z, z příkazového řádku nebo z toho Mission Control, tak takhle si to můžete spustit z vlastní aplikace a vybrat si, který typy událostí tam budete chtít sledovat. Další super věc, a to je celkem novinka, je streaming. Vlastně vy můžete si tam alokovat jedno vlákno, který bude živě vyčítat ty události, z toho streamu filtrovat a něco s tím dělat. Tak, můžete si kromě těch vestavěných Javovských událostí udělat i vlastní. Uh, což je v podstatě úplně jednoduchá věc. Vytvoříte si malý datový objekt, dáte tam nějaké vlastnosti, pak dáte commit, ale je to zaznamenaný, zaznamenaný v tom uh, JFR logu. Uh, další super věc jsou tzv. periodické události, kdy uh, vlastně chcete si třeba tam umět otisknout uh, konfiguraci té uh, aplikace. Problém je, kdy, kdy, to otiskávat, protože když to otisknete na začátku nebo při startu té aplikace, ale ten JFR recording se zapne až třeba za hodinu nebo nahrává 24 hodin a vy se podíváte na až poslední, poslední hodinu, tak tam tyhle informace prostě nebudou, protože tam v tu chvíli ten event neproběhl. Ty periodické eventy jsou jako super v tom, že vy řeknete tomu Java Flight Recorderu, ve chvíli, kdy budeš začínat nový chunk, tak mě provolej a udělej mi tu vlastně událost. A je tam callbacková funkce, kde on vás provolá, vy mu tam pozbíráte ty, ty, data ze systému a on je tam otiskne. Takže pak můžete si být jistý, že v každém tom čanku tyhle data budou, aniž byste to nějak složitě řešili. Uh, tady vlastně pomocí těchto těch událostí my třeba děláme <coughs> si metriky, To vlastně je ukázka metrik vlastně z Evita DB, takže to je všechno postavené na těch, Recorder uh, událostech a plníme tím vlastně takový, takový, takový dashboard uh, v reálném čase. Uh, ještě vám ukážu jedno video a tím už bych to asi zakončil. Uh, díky tomuhle programovému přístupu vy se nemusíte spolíhat na ty nástroje, které jsou, ale můžete si do vlastní aplikace právě udělat tenhle ten nahrávač. Takže já vlastně, uh, tady máme dialog, kde si podobně jako v Java Mission Control člověk může vybrat, který události chce, chce monitorovat a zapne si tam, tam vlastně tohle nahrávání. Uh, pak vlastně tam je ukázaných zase pár, pár operací a to nahrávání se vypne. Na tom systému vznikne ten GFR soubor a ten si můžete nechat od zákazníka poslat. Takže ty si to můžete krásně integrovat do své aplikace, která je provozená kdo ví kým, kdo ví kde, kam nemáte přístupy a jenom mu stačí celkem jednoduchý návod. Tohle si zapni, proveď tam tu problémovou operaci, pak to zastav, stáhně ten soubor a to zipko mi pošli a na základě toho můžete prostě vyřešit situaci, kterou byste řešili jinak velmi, velmi, problematicky. No a pak to má ještě řadu dalších vlastností, ale skončil mě čas, takže se o tom, když tak můžeme popovídat o přestávce, kdo byste ještě měli zájem, tak nějaký videa tam mám. Tak děkuji za pozornost.